V Bulharech jsme si už zvykli na srpnové tulání po bulharských sklepech. Jarní tulání je letos novinkou a abychom reportáž udělali zase trochu jinou, nechali jsme mluvit hlavně ženy o víně, o gastronomii s ním spojenou a dalších záležitostech týkajících se vinařství. Dneska jsme se sešli na 0. ročníku jarního tulání zde v Bulharech. Koho to napadlo udělat vlastně, kromě toho letního hodového tulání, tak ještě jarní? Napadlo to pořadatele, a to místní vinaře z Bulhar. Dnes máme otevřeno 10 sklepů a je to zaměřeno na představení nových vín mladých, takže jsou to vína ročníku 2023, ale mnoho vinařů samozřejmě dá i svoje speciality. A to nejen speciality, co se týká nabídky vín. Měli jsme možnost nakouknout do kuchyně a nabídka jídelních specialit byla rozmanitá. My jsme teď ve sklípku Lišáka Foxe a tady se připravují i nějaké dobroty, takže co momentálně připravujete, co tady nabízíte? Nabízíme palačinku s nutelou, francouzskou cibulačku, bagetu s rozbífem a tamhle dezerty takové malé ke kávě. Všechno jste připravovali sami? Ne, ta cibulačka je nechaná, udělaná. Tak ale tady ty výborné dezertíky, tak to je asi vaše práce. Výroba, to je mojí kolegyně, sestry, tady někde pobíhá taky. Jak dlouho třeba taková příprava trvá, nebo od kdy jste připravovali? Spíš včera večer, aby to bylo všechno čerství. Palačinky dneska ráno. Maso se taky peklo ještě dneska přes noc na ten rozbív. A co je takové třeba nejoblíbenější, co se lidi k vínu nejvíc dávají? Ta cibulačka hodně frčí a i ty bagety. Pro děti teďka palačinky se dělají. Maruško, co byl dneska tvojím úkolem při přípravách na této akci? Připravit vlastně větrníky pomoct babičce a potom nějaký košíčky jsme dělali. Pomáhala jsem babičce s děláním párku a rohlíků jsme rozkrajovali. Potom jsme chystali koláčky a pitešneky a škvarkový pagáče. V rodinných vinařstvích prostě pomáhá celá rodina. Ještě před 14 dny jsme měli letní počasí a na teploměru bylo přes 25 stupňů Celsia a během krátkého času se počasí změnilo a ráno vinaře trápí přízemní mrazíky. To je jedna z věcí, se kterou se momentálně vinaři potýkají. Kromě toho musí na své cestě čelit i dalším překážkám. Jakým? Tak na to jsme se zeptali vinařky Michály Kresničerové. Prvním největším problémem je daň, která se na nás valí tak nějak jako ze všech směrů. A proto jsme se jako vinaři semkli a bojujeme proti tomu. Máte dokonce i takové heslo, pozor křehké, takže co to znamená, protože vydáme to všude na koštech, že mají buď vinaři trička, takže co znamená to pozor křehké? Pozor křehké je o tom, že vlastně ta daň, která se na nás valí, tak může mnoha vinařstvím jakkoliv uškodit a může i některé vinařství odepsat, že skončí, protože to nezvládnou tu daň. Jo, je to hodně jakoby papírování a je to další zátěž pro ty malovinaře. Spotřební daň je jedna z věcí, se kterou se musí potýkat vlastně, nebo se kterou musí bojovat vinaři, ale teďko momentálně nám začalo zase mrznout, takže jak je toto ohrožující pro vinaře? Ty jarní mrazíky jsou hodně ohrožující tím, že vlastně nám začalo hodně brzo teplo, vlastně na začátku dubna, že už jsme měli teploty přes 20 stupňů, do toho teď přišly ty mrazy, takže vinohrady už vlastně byly napučené, že už mají lístečky a tak. Ty mrazíky, je to ohrožující v tom, že vlastně ten mráz spálí ty listy a spálí i ty květy. Takže pak vlastně ve finále z toho nebude jakoby nic. Viděli, že někteří vinaři dokonce přitápí. Je to třeba i problém vaší oblasti tady v Bulharech? V Bulharech úplně ne, ale v okolí třeba ve Válticích, protože mám vystudovanou vinařskou školu, tak vím, že ve Válticích hodně přitápěli, aby se snažili zachránit co největší množství úrody. Těžká řehole vinařů, ale my se vrátíme k tulání po sklepech a na cestě při tulání jsme oslovili také návštěvníky, respektive návštěvnice. Jak jste se dozvěděla o akci? Já jsem si akci našla na internetu, protože ráda jezdím jako vlastně po všech možných akcích tady po Jižní Moravě a hledám nové lokality. Byla jste už někdy v Bulharech nebo jste tady poprvé? V Bulharech jsem poprvé. Tak to je úplně skvělé, protože jsme narazili na nováčka, takže jak se vám tady líbí? Líbí se mi tady moc, jako, myslím, že se sem budu ráda vracet. Přijeli jsme z Jižních Čech, od Soběslavy. Co vás sem na akci přilákalo, jak jste se o ní dozvěděli? Tak my tu máme svůj vlastní sklep, protože Bulhary to je moje taková srdcová záležitost.
tak se vlastně máme otevřený náš sklep, kde máme naše vína a pokud můžu, tak i v rámci toho vlastně chodím na putování i já ochutnat od místních vinařů, protože mají taky skvělá vína, a takže se to taky se snažím užít, nejenom jakoby naším vínem prodávat, ale i užít si i ostatní vinaře a ochutnat jejich vína. My tady tuto část Mikulovska milujeme, Mušlov je naše srdcovka taková a když jsme plánovali tento výjezd, tak jsme právě hledali, jestli v okolí někde nejsou otevřené sklepy a proto jsme tady. A tady jste v Bulharech poprvé? Ano, přesně tak. Jak se vám tady líbí a co se vám tady nejvíce líbí? Já se přiznám, že ačkoliv já jsem z Jižní Moravy, tak bydlím v Olomouci a ve svém životě jsem poprvé na akci Otevřené sklepy, takže se mi to moc líbí. Velká nabídka vín, gastronomie, skvělá nálada, setkání s vinaři, tak o tom je túlání po bulharských sklepech, že jste ho nestihli? A tímto bychom vás samozřejmě rádi pozvali na hodové tulání ze sklepa do sklepa, které se uskuteční zde v Bulharech v srpnu.